Jak na výpočty s odmocninami či mocninami ve vzorcích v Excelu? Poslouží nám matematické značky nebo funkce proto určené. V tomto návodu se budeme věnovat právě tomu, jak do Excelovského vzorce vložit mocninu nebo odmocninu různých stupňů. Nepoužívají se příliš často, ale v jistých oborech, jako například matematika, statistika, fyzika a dalších, mají jistě svoje místo. Pojďme se tedy podívat na to, jak je použít. Pro mocniny můžeme v Excelu využívat vzorec, do kterého umístíme zvláštní symbol pro mocnění. Jedná se o symbol stříčka. Napíšeme ji kombinací Leví alt 94 na numerické klávesnici nebo na anglické klávesnici pomocí Shift a 6. Druhá možnost je použití funkce Power, která umocní čísla na zadaný exponent. Například chceme vypočítat 10 na třetí vyplníme do cílové buňky funkci power. A ta má parametry, první je číslo, které chceme mocnit a za středníkem druhý parametr, na co chceme mocnit, třeba na třetí. Enterem potvrdíme a máme tisíc. Stejný výsledek bychom dostali i ze vzorcem rovná se 10 střížka 3, tedy 10 na třetí, anebo také 10 x 10 x 10. Chceme-li zjistit odmocninu z čísla, opět bychom mohli využít symbol střížky, protože odmocnina je definovaná jako mocnina na převrácenou hodnotu. Například třetí odmocnina z pěti je pět na jednu třetinu. Excel totiž nezná přímo symbol pro odmocninu. Pro druhou odmocninu lze použít funkci odmocnina, anglicky sqrt. Chceme spočítat druhou odmocninu z 25. Do cílové buňky napíšeme funkci, rovná se odmocnina, a do závorky pouze číslo, které odmocňujeme, třeba 25. Dostaneme tedy druhou odmocninu, tedy 5. Stejný výsledek bychom dostali i se vzorcem, rovná se 25 na jednu polovinu. Chceme-li spočítat například pátou odmocninu ze 100 000, vyplníme do cílové buňky vzorec, rovná se 100 000. Na jednu pětinu. A dostaneme výsledek 10. Tak to lze tedy počítat mocniny a odmocniny.